No, já jsem první přílišky seděl za půl. Akorát, že si ztratil vejšku tady. Možná podle mě bylo... To je jedno, stejně to musí být. Já tam nenašel všechny, ale našel ty nejdál. Nestavil Česku. Já? Tak si měl lidi zkusit schválně, jo. Ne? A pak jsem se zasílil. Mám problém s těma zádama, asi na to. Tady někdy běhal vůbec. Jo, tady když byla republika, tak tady byl. No tak ten zná mapu, velej. Hop, hop, hop. Pojď. Tady musíš sem. Neměří, co? Ale oni nejsou odsečení, jsou? Jsou. Tohle máš jedno, ne? No, tak jo. Tak nějakou vítěznou pózu. Na co jdeš? Víš, že to stíháš. Ty jdeš na dvojku, na co stíháš? Ne, to je... Kolik toho máš? No tak lepší je o 100% než loni. Máš mapu? Je na téhle straně jako od cesty, že Jo, tak tam že mu byli, tady tam dvojku byli a vrátí všichni. se sem, že jo. A pak když už jsem Kdo byl ti dole, to v rybníku, poradil, ale že vyšel na tady? druhou stranu, vlastně Kdybys na mě počkal, jak jsi z druhé. A to byli všichni, já víte se co? nenatahám. Hele, nový rekord. Ale jenom nejdu už, ne? Já mám trochu... Ty počkej, on nemá. Tak mu máte žíže, držím hubu. Já nevím. Ale Šterko má. Míro, to je vidět, že jsi za toho drkl. Mě Karel říkal, že Tady a doleva, že pak to je dolů a na musí pozměnit závody, protože příští rok možná nebude Unie ani Schengen. Jo, takže to... Jestli si chci dát pivo, tak ještě 15, 16, 20. No, Lukáš, době. Době? Ukaž. Jo, rozděl si to něco? To je jenom hlušice, tady to je. Tady, máte s sebou? dole. A pak nám bylo jakoby poraděno, nebo jak to říkáte? Doběh! Době!